Národní park Krka. Krka je národní park v Chorvatsku, vyhlášený roku 1985 a pojmenovaný po řece Krka. Park se nachází v centrální části Dalmácie, v Šibensko-Kninské župě, nedaleko okresního města Šibení. Národní park Krka je známý především svými četnými vodopády a různobarevnými jezírky. Rozloha národního parku je 109 km čtverečních. Na jeho území bylo zjištěno na 860 druhů a poddruhů rostlin a 18 druhů ryb.
vlastně už jako hezký, který to není.